myslel, že to bylo praskání větví. Ty vole, Adel. Ale jde dolů. Ale ty koko. No, ty vole. Tak to bude na sráč. Možná ne. On spadnul do sena. Jo, jo, to je pravda, veď. To na zemi, ale ta větev to snad možná úplně svítí, jako. Nepřiklepilo. Jdem. Takže, pro Klárku a Lukáši, ať si štěstí, Lukáši. Proč víš, jako že tě zpěšat, že jsou ti přítěží.
Abyš